Upgradeovali nám už nějaký... Hele, my přicházíme ještě o 600 víc peněz než předtím. Karlink je menší než táborák, no. Jako, nevím, prostě. Občas ty rozměry jsou takový... Ale tady někdo hraje. Sám teda. Dexter Reed. Si sedl. Zase tady grill. Počkej. Vypadá jako, že si něco asi jí. A někdo mu přišel tady. Audrey. Audrey Scott. Oni spolu mají techtle mechtle. A Dexter bydlí v Elizabeth Residence, což je tady. A Audrey bydlí v Groove Residence, což je tady. A tam bydlí 8 dospělých a 11 děcek. Teenagerů. Podváděj. Ale on to vypadá jak nějaká prostě sjezdovka pro Bobby, no, nějaký. Taky ty. Vyleze, asi jde. Škoda teda, ale že se vydali touhle, řekněme, jednoduchou cestou a že se nevydali tou trošku možná složitější, kdy byste měli opravdu nějaký jako regulérní kopec a na tom kopci byste udělali třeba jak tímhle nástrojem takhle sjezdovku, že by se označilo tohle, jo, a byla by tam sjezdovka. To by mohlo taky nějak zajímavě docela fungovat. Jak, já jsem si chtěl podívat na ty peníze, co? Protože jsme na tom docela špatně. Hele, to se zvedlo. Level 2. Už máme nějaký... To on to furt nezvedá se. Co potřebujeme, aby se upgradely obchody? A co wealthier customers to allow the building to upgrade. Musíme přilákat bohatší zákazníky. Bohatší zákazníky nemáme, protože neupgradeovali domky, že jo? A domky neupgradeovali, protože educate more citizens to allow the building to upgrade. Make sure you... Teď mám střední školu, kde je jenom 237 studentů. Mám základní školu, kde je jenom 111 studentů. Tak co kecají za ptákoviny? To je nesmysl tohle, ale... Hele, uděláme tam ten náš super park. 1x1. Ten nebude zasněžený teda, což je škoda, ale za to nám hodně pomůže. Takový menší cheat. Ale oni nechtějí moc parky, ale. To je zrada. Je to parking, sakra. To je parking. Počkej, kde mám 1x1 park? What the fuck? To je parking lot. Kde mám 1x1 park? Zmizel. Zrada. 4x8. What the fuck? Parking lot. Zrada. Zmizel mi. Cross country skiing. Lyžovačka, hele. No jo, ale to jsou všechny věci, které mají být v tom středisku. Ne tady. V dole ve městě. Já si tady chci udělat normální parčík. Skating, no, to prostě to tady skating možná budíš. Tady můžu stavět snowman park, no, tady bude 10 stejných parků. A proč? Ten 1x1 park by tam krásně zapadl a nikdo by ho neviděl. Možná by to chtělo MHD. No já vím, ale oni, MHD, ale to by mě stálo víc peněz ještě. A oni vyloženě říkají, že potřebují vzdělání a vzdělání nepotřebují. Vzdělání mají? Tyhle DLCčka občas teda jako mě zklamávají trošku tím obsahem, že... Oh, Ice Sculpture Park, to je malý, to tam dáme někam. Že některý ten, jako něco je super. Ale prostě je toho málo, se mi zdá. To je pěkný. To urychlíme možná. No při nejhorším si to uložíme, nahrajeme s neomezeným počtem peněz, no tak jako co se dá dělat, že? Co se dá dělat?
MHD, ale víš co, máme 740 obyvatel, to já nevím, mně to přijde takový ještě zbytečný. Stejně jako mi přijde v tom Let's Play, jak mám... kolik tam mám? Nějakých 40 000 lidí a mám tam tolik vlaků a autobusů. Tady budeme muset udělat nějaký ty cesty. Tady uděláme dva, takhle uděláme tady barák. A to se spojilo hezky. Tak. To se nespojilo? A, spojilo. To je spojený, ne? Spojený to je. Ale už se tady, chodí. Tak, tady uděláme tenhle ten baráček. Tak. Hele, upgradujou. No proto, hele. Oni to možná trvá. Jenže když já to urychlím, tak přijdu ještě o spoustu peněz, že? A tady sakra, tady nám máme opuštěnou budovu. No to je ta kancelář, no. Tady zase hoří. Co nám hoří, proboha? Hamburgery, ne? Zachraňte hamburgery. Tady je kancel. Teda tady je kancel, tady je... Hele, ono se to bourá samo, oni to snad přidali do té hry automaticky. Že nepotřebuju automatic bulldoze. Mod k tomu už. A už nám zase... Už nám zase padá. Tak. Tady dáme ještě cestu. Tady bych dal cestu. Šum. Začíná být těžce bez peněz. No jo, jsou tady tramvaje, no, to je jediný plus. To je jediná novinka. Uvidíme, co s tím, kam to postavíme. No, baráky lehce upgradujou, ale tyhle jste furt educate more citizens. Educate more citizens, ono to možná trvá, než oni se vzdělají asi, těžko říct. 317, je to víc, což tam bylo? Míň? Víc? 132. Tohle se to už upgradeovalo, už to leze nahoru zase. Make sure your education is easy. Oni totiž ještě nejsou žádný well educated, no, takže to bude potřeba, hle. Pro jistotu, tak. Nic, bude muset brát půjčku asi. No a možná budeme muset asi zajet ten průmysl trošku. Ale uděláme to jednoduše. Uděláme to tak, že to zatím navážeme takhle tou obyč cestou. A začneme hezky jako zlehka. Jedna, která. Ještě jsem chtěl udělat... Kde to je? Tady to je. Tak. Mulberry Heights. OK. Kdyby si to chtěl někdo pojmenovat, tak řekněte Groove Park. Super. Groove Park. Tak si řekněte. Není vůbec problém. Že to nebude nějaká blbost. A... Tady bychom teda mohli, jo, jednak teda tohle, a jednak teda tohle, policies. Oh, my máme nový ty!
nový vyhlášky a nový nařízení, to jsem vůbec taky. A toho jsem si taky nevšiml. Ono toho bude strašně moc. Tohle jsou klasika. No a jenže tohle mi zvedá, že jo, výdaje, no, tak to nemůžu použít. Extra insulation, extra zateplení. Budovy potřebují méně energie pro vytápění díky extra zateplovací vrstvě ve zdech a střechách. Ale produkují méně příjmu z daní. Aha, sakra, tak nic. Tady můžeme zakázat elektřinu, jakoby, aby lidi nepoužívali elektřinu na teplo, a tady, aby používali jenom elektřinu na teplo. Zdanění je furt stejný. A city planning, studded tires, cars required to use. Auta musí mít asi zimní, jakoby v podstatě zimní pneumatiky, ne? Nebo nějaký, to jsou jako nějaký bot studded tires. Když mi říká... Aha. Anti-slip studs. Aha, to jsou ty protiskluzový nějaký na boty. Zvyšuje zdraví starých obyvatel. A způsobuje, nebo má za následek menší šanci, že uklouznou na zledovatělých ulicích. 32 centů na seniora. Ty král. Ach jo. Ty blb. Tak to je něco. Tak. Ježíš, jak se tady dává ten průmysl? Já jsem to udělal blbě, co to má být takhle. Tak, ne, takhle, to dobře, takhle. Super. A... můžeme tady postavit takhle ze začátku jenom... trochu toho. Zavedeme tam... já nevím, jestli budou potřebovat teplo. To je ten problém. Uvidíme, jak se to rozroste. Ne? Nic. Team Xtown. Tak jo. Dřevařský baron Team X si tady buduje první fabriky. Je sice těžká vánice, ale Team X se to nezajímá. A i přes tyto nepříznivé podmínky nutí své zaměstnance, aby stavěli a budovali a rozšiřovali jeho impérium. A nedostatek zákazníků. Ne, nedostatek vzdělaných pracovníků. Jo. Tenhle začátek nám zatím nějak nevychází. Budeme si asi muset vzít brzo nějakou půjčku. Takže si budeme muset vzít asi 200 tisíc. Protože už za chvilku budeme bez peněz. Nemají elektřinu a vodu. Potřebují teplo? To by mělo stačit, ne? Takhle. Jo, dobrý, super. Potřebují teplo? Asi jo, co? A nemám peníze už. Dochází penízky. Asi budeme muset trošku... do mě... no to je už... no možná... možná jako refund, co? Kolik to dá? To nedá refund. Ha, fuck. Tak nic. To jsme trošku přehnali s tím potrubím. To se trošku nevyplatilo. Čau Dominiku. Ledové lesy. No, hele, tak
pak příště nějakou druhou oblast. Rozdělíme to. Budete dvě konkurenční firmy. Ledové lesy a Team Xtown. Wow, to zaměstnalo spousta lidí tady. Dobře, tak stavíme dál. Asi budeme se trošku prodloužit. Možná tohle, nebo to bude možná stačit, uvidíme. Uvidíme. A 2000, poslední 2000. Zmátoří se naše městečko, nebo nezmátoří? To se dozvíte až příště. Ne. Jedem dál. Jedem dál. Hodina 55. Ale furt to prostě nějak neto, no, takže půjčka. 200 tisíc. Tak. O co jsem přišel? O hodinu 55 streamu. A o tohle městečko. O stavbu tohohle městečka. To si přišel. Tak. Generuje to nějaký peníze už? Nebo to negeneruje žádný peníze? Průmysl. Začíná to lehce generovat nějaký peníze. 247, stoupá to pomaličku. Polehoučku, 257, 263, 267. Už to leze nahoru, už to leze nahoru. Hele, možná ten průmysl nás zachrání. Ty mixy zachránil si možná Caprica City. Tady nám něco upgradeuje, no výborně, už to upgradeuje. Tyhle si teda se furt držej, ty furt chtějí, já chci vidět vzdělání, tady to upgradeuje, už výborně, už se trošku rozhodli. Ty mixové lesy, ne spíš. Ech. Ty mixové lesy. Hele, ty mixové lesy nemají vodu. To prodloužíme takhle. Tak a tady ještě dostavíme další takhle část. Tak. A pak budeme muset upgradeovat silnice, no, zase někdy v budoucnu. No. Co mě zajímalo, co dělají s tím sněhem pak. Protože tady furt mrzne. To jako asi jen tak neroztaje, ne? Nedostatek vzdělaných zaměstnanců. Kolik máme středoškolsky vzdělaných lidí? To jsou tihle, co? Žádnýho ještě. On nikdo nechodí na tu střední školu. To je problém. Nebo chodí jako, ale... Nebo spíš 334 studentů je... jako může chodit na tu školu. Zajímavý, že 16% jich vystudovalo, přitom je to furt nula. Jo, to jako moc nechápu, teda bych pravdu řekl. Tak, tady asi postavíme další sérii baráků za tou teplárnou teda. Tady dál tam asi nic stavit nebudeme. Tady je stejnak... spalovna tohle, to je taková
oblast obytná. Kam zasahuje ten hluk z toho, nebo ten tohle, moc ne, a on se to rozšíří, si myslím. A hluk? A hluk je v pohodě. Dobře. Tak. Tyjo, tady bych nechtěl brát, ty fuck. Nic není vidět normálně. Těžce zasněžený, těžce zasněžený. Mě upgradujou ty obchody a to pak samozřejmě vyžaduje vzdělenější lidi, ale ty lidi neupgradujou. Hele, tady bychom mohli dát... Oni jedou v té vánici na kolech, to jsou blázni. Hele, mám tady ty. To tady nemám, já jsem to zrušil, ten mod. Ty blbosti, že jo. A tady jsou další věci. To je taky zasněžený. OK. Snowmobile truck, cože? The fuck? To je všechno? Tři věci přidali? Přičemž ta jedna je akorát přidělaná, která existovala už? No jako hele, to ne. Co, unikátní budovy přidali nějaký nový? Tady mám taky spousta assetů, ale totiž... jsem si stáhl. Vypadá to, že jako asi úplně ne, hele. Nebo unikátní, jo, unikátní, tohle jsou monumenty, aha, nemám žádný. Možná to bude chtít nějakou... Ale tady uděláme ještě bydleníčko, tady je to hezký. Ne, to uděláme, to můžeme udělat rovnou takhle, tak, vidíš. Naházet to tam, já jsem chtěl udělat takovou čtvrť. S menšíma baráčkama, jak jsem udělal předtím, to můžeme udělat někde tady. Ježíš, tady zase hoří. Ty mixy! Hoří ti ty mixové lesy. Ty, jestli tam děláš nějakou černotu v té práci, jestli tam podvádíš něco a zanedbáváš bezpečnostní protokoly, tak... Kolik teda, hele, už se to, už máme 4,5 tisíce, super, my to vyrovnáme, my ty peníze vyrovnáme. Jak jsme na tom, kolik nám dávají ty mixové lesy? Ty mixové lesy zatím 467, 470, ne? Musíme rozšířit asi. Jak je to se zaměstnaností tady, je to namrzlý, to je jedno, hele, ty mixové lesy, nový... To je plno lidí tady pracuje, to je super. Možná bychom to mohli rozšířit, to je 60. Já tam asi nemusím dělat stromečky, co? Na těch silnicích. Kurník. Bourám to celý. Tak. Tak. Musíme investovat. T-Mix musí zachránit naše město. Čau dok... tyhle. Chci tě říct čau doktore. Čau Nordhemptne. Ach jo. Musíme tam zavést zase... Bude stačit, ne? Tady to pokryje. To je jedno, že tady nejsou.
Grill party. Tohle to je zakletá budova. No, ty kanceláře se nějak nepovedly. To je blbé. Ty kanceláře se nějak nepovedly. Tohle to ale směle upgradeuje, to je super. Tady to teda ne, tady se to jako ne, ne to nestaví, jako proč se to tady nestaví? Ha, ha, voda tam je, všechno tam je. Poptávka po lidech je taky. Čau, Darlone. Já lidi využívají cestičky. A nepotřebují přechody už. Teda tady chodí přes přechod, ale tady... A? Nepotřebujou. Když nechtějí. Někdo asi nechce chodit přes přechod. A 3800, super. Zasněžený všechno. Je. Tady už se to konečně postavilo, tak to je paráda. Můžeme postavit 2x4 nějaký barák. Tak. No, obchody mají potřebují trošku víc vzdělaných zaměstnanců, no. Nevím, ta střední škola nějak nefunguje, se mi zdá. Neprodukuje vzdělaný lidi zatím ještě asi. 2 roky teda. Aha, ono možná... Ty vole, jestli ta hra opravdu hraje na to, jakože to trvá 4 roky. No, jako 4 roky to trvá u nás, nevím, jak dlouho to trvá. Třeba, nevím, jestli... To mají podle Ameriky nebo něco takového. Těžko říct. Jestli fakt jako reálně to trvá tolik let. Někde hoří? Že slyším nějaký... Ne? Nehoří. Myslím, že jsem viděl Racka. Nebo to byl... Co je Sparrow? Sparrow. V ptácích se moc nevyznám, no, tak to jsme dva. Ty mixové lesy tady zkvétají. Kolik už nám vyděláváš ty mixy? Kde to je? Tady to je. 845? No výborně. Výborně vidět. No, tady se to hezky zvedlo, ty daně z těch baráků. Možná bychom mohli zvednout daně. Co? Z 9 na 10%. Ona teda asi spadne poptávka. No, no nebudem to pokoušet, nebudem si s tím moc hrát teďka. Asi se radši si s tím moc nebudu hrát. Ještě to celý rozbiju a nebude to vůbec fungovat. Rozšíříme ti lesy. Vydám ti zase povolenku na to postavit další část.
To by měl být někde postavený sněhulák. Bylo dobrý. My máme strašně místa furt všude. Jak to tady rozšíříme? Tady už nám zavírají obchody, to je hrozný, ty lidi, jak oni se nevzdělávají, tak ty obchody pak zavírají. Mám nutkání postavit nějaký sídliště, ale nechce se mi. Vypli prout. No jo. Chce to víc, tak musíme postavit víc. To by mělo stačit zase na chvilku.